Finále mistrovství střední Evropy párů latinskoamerických tanců. Dámy a pánové, vše je tedy nachystáno a představíme finálové páry. Number one, číslo jedna, Sergej Georgiev a Rosita Wieland, Rakousko, Austria. Číslo tři, Ivan Bokarov, Josefína Hortová, Česká republika. Cup number five, Massimo Sinato, Tatiana Kušil, Germany, z Německa. From Poland, z Polska přijel pár číslo šest, Kristian Radžijovský a Silvia Macek. No a dva páry budou reprezentovat Slovensko. Ilja Russo, Maria Albert, číslo sedm. A číslo 8, Tomáš Komenda, Iveta Vancáková, ještě jednou tedy Slovensko. Pegados.
Thank you.